První den venku. Na chvíličku svítí sluníčko. Benji a Benu. Barney. Bleku. Mimina. No co to tu je? No co to tu je všechno? Nebojte se. Benu. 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 Mimino, Mimino, Benu, pojď. Bleku. Benji. Benji, Benji. Barney. Nebojte se. No, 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 vidíš, tak jsi šel pěkně po schodách. Hodný, Blek, hodný. No jasně, Bleku. Benji, Benu, Benu, Benu,